Airbus A220. Kdybychom popisovali úspěch tohoto letadla z pohledu filmového průmyslu, tak by A220 zcela jistě byla označena jako kasovní trhák. To je celkový počet objednávek, které Airbus na tento model přijal k červenci 2020. Mezi největší odběratele se hlásí Delta Airlines, která si objednala celkem 95 strojů. Následuje JetBlue se 70 letadly a A220 bude zcela jistě populární i v Evropě, a to především u Air France, která počítá s 50 letadly. Seznam všech objednávek na Airbus A220 k červenci 2020 najdete v popisku videa. V čem ale spočívá obrovský úspěch Airbusu A220? Letadla, které je určené na regionální a středně dlouhé tratě. The C-Series is about to take off, the moment we have been waiting for. 5 years of hard work, of sacrifice. It is official, the C-Series is taking off. Let the images speak for themselves, laissons les images parler d'elles-mêmes. Model A220 začínal původně jako kanadský bombardír CS Series v roce 2007 s myšlenkou vyplnění mezery na trhu mezi Airbusem A319 a Embraerem E190, která měla začít vznikat kvůli postupnému vyřazování zastarávajících letadel typu MD-80, Boeing 717 nebo Fokker 100. Úspěch se měl dostavit díky předem nastaveným cílům, a to zejména snížení spotřeby o 20% oproti předchozí generaci a nižším provozním nákladům o 15%. The C-Series is nicely adapted to the European market. It's quiet, it's fuel efficient, it's everything we have been looking for. That's why we went for the launch of it. Důkazem potřeby nového letounu byl i projevený zájem od aerolinek a rychlost objednávek. Již v roce 2008 se Lufthansa Group zajímala o 60 letadel s opcí na 30 dalších. O rok později potvrdila skupina první objednávku v počtu 30 letadel A220-100 pro švýcarské aerolinky Swiss. Letadlo bylo od začátku plánováno ve dvou verzích, a to větší CS-300 pro 120 až 150 pasažérů a menší CS-100 pro 100 až 120 pasažérů. Od prvního letu v roce 2013 bylo jasné, že očekávání letadlo nejen splní, ale v mnoha ohledech dokonce i překoná. Spotřeba paliva a náklady na provoz se snížily díky pokročilým materiálům, které byly při výrobě letadla použity, novým úspornějším motorům Pratt & Whitney PW1500G a pokročilé avionice, která pilotům umožňuje využít maximální potenciál letadla. Cockpit of this airplane, state of the art. The only airplane so far where all the system communicate to the centralized computer. We talk about valves or we talk about bleed air, it doesn't matter. The avionics side, we have 5 large screens which are all dividable in 2 and all interchangeable. The side sticks, which are slightly different than their partners or their brothers from Airbus. Which is direct control versus a rate of change. But there's one magnific feature we have on this, which we call the soft stop and the hard stop. So if we use a side stick to the soft stop, we remain within the normal limitations of the aircraft. But if required, we can pull or push to the maximum stop, the hard stop, which will bring the airplane outside the normal limits, but keep them within the design limits, which would provide an extra capability to any pilots. All the systems are automated, a very clean cockpit, not too many buttons, no circuit breakers as I speak of, only a few on each side. All the circuit breakers are on this tab here, and we can choose the breakers by status, would it be offline, trip, lock, it doesn't matter. Or you can go by systems, by buses, by location, and you can electronically turn off or on those circuit breakers. Your favorite features here? My favorite feature of this airplane, obviously, is the side stick. After having flown the Airbus 330 for a few years, I fell in love with this direct mode side stick, which gives us utmost control of the aircraft. Such a pleasure to fly with. We have a
fly-by-wire side stick, which is not so new compared to the Airbus, but the combination of brand new avionics landscape with huge displays, which, as you can see, that's the big innovation of this aircraft, to integrate the fly-by-wire side stick with the newest avionics on the market. And we also have the geared turbofan from Pratt & Whitney, which is a great engine for consumption of the fuel consumption. It's great. We have a very low fuel consumption on this aircraft compared to the Airbus or the Boeings, and that's the savings for the airlines, of course. And as you can see on this screen here, this is the classic PFD, but the MFD to the left, you can see the Frankfurt, which is put it up as an example, the Frankfurt taxi map of the airport in Frankfurt, and then we have all sorts of functions. We have electronic checklists. All the screens are all interchangeable, and we have a full electronic checklist philosophy on this aircraft. So there's not a single page of paper on the flight deck. So it's all integrated. Normal checklist, non-normal checklist, emergency checklist, procedures, everything is checklist, electronic checklist based. Some of them, as you can see in this example here, is a sensed checklist. They're all sensed. So some items, the avionics pick up, and you don't even have to complete this certain point in the checklist. So it reduces workload immensely. Yeah. Samotná paluba je obrovským skokem v kategorii regionálních letadel, jelikož nabízí širokou kabinu a prostorné biny, do kterých je možné uložit standardně velké palubní zavazadlo každému cestujícímu. Prostornější je na palubě téměř vše, včetně toalety, kterou si pasažéři můžou užít i s výhledem na okolí díky zabudovanému oknu. Velkou výhodou oproti turbovrtulovým letounům je samozřejmě rychlost přepravy. Vrtulové stroje typu ATR dosahují cestovní rychlosti kolem 500 km za hodinu, zatímco A220 ve verzi 100 dokáže s pasažéry letět až 871 km v hodině. A navíc i přes vyšší cestovní rychlost A220 je v kabině pro cestující mnohem menší hluk z motorů. Všechno pak podtrhuje dolet letadla, který je u verze Airbusu A220-100 až 6297 km, což je přibližně letecká vzdálenost mezi Prahou a Montrealem, tedy linka, kterou ČSA provozovalo s Airbusem A310. Do stejné kategorie, jako se řadí Airbus A220, vstoupil také Embraer s novou generací E-Jetů a především s Profit Hunterem, neboli E195E2, o kterém jsem již dříve připravil video a na které se můžete podívat na mém kanále a na stránkách www.flirosta.com. Mezi evropské provozovatele Air Baltic, Swiss a Air France by se v budoucnu mohla zařadit i Smartwings Group. Je však otázkou, zda v aktuální krizové situaci bude příchod nových letadel ve finančních možnostech společnosti Smartwings Group. 4 nová letadla A220-300 by měla u ČSA nahradit stárnoucí flotilu ATR-72. Smlouva na nová letadla byla v průběhu let několikrát odložena a stejně tak se upravoval i typ letounů. Kontrakt na letadla se táhne od doby, kdy české aerolinie objednávaly první Airbusy pod vedením Jaroslava Tvrdíka. Airbusu se potvrzuje, že investice do společnosti Bombardier, která letoun vyvinula, byla správná a v roce 2019 Airbus dokonce otevřel díky vysoké poptávce v Alabamě v USA novou továrnu na výrobu. Airbus A220 navzdory turbulentní krizi kolem COVID-19 nabírá v provozu tempo a dříve nebo později se stane jedním z nejvýznamnějších letounů, který bude využíván na střední a regionální tratě po celém světě. Je Airbus A220 letadlem budoucnosti? Pojďte si o tom společně promluvit v komentářích a já se budu těšit zase příště u dalšího leteckého videa.